Proč jsi přede mnou? Já nevím, kámo. Jak to, že jsi mě přeskočil, vám? Můžete mi to vysvětlit zase, co to sakra, díka, jsem byl před ním. Dík, Rockstare, miluju tě. Bože. Jo, pek, teďko přes chvilku na ní nadával, ne, pe, nejdu, miluju tě. Ne, kámo. Ne. Vy to je nemilé, naschledanou. Já jsem dalšího videa a tentokrát tady máme další GTAčkový závody, tady jsem měl Skavita, který už si dal teda zelenou motorku. Ale ta růžová mi docela chybí, kámo. To je pravda, jako hodně lidí psalo, že máš si vlastně nechat tu růžovou motorku, tak to, no, co se dá dělat. Nicméně dneska máme takovýhle čtyřkolky, který vlastně můžou jezdit i ve vodě. Akad popravdě teďko nevím, ježiš, protože tady vyndávám mobil, kámo. Já teďko nevím, akad jak to mám přepnout. Ne. On to je sám, kámo. Ne, musíš si přepnout, kámo, já teďko nevím, jak se přepíná na ovladači. Ačkem. Mám přepnutý, kámo, hej, počká, to mám přepnutý? Já nevím, jestli to mám přepnutý nebo ne. Ty kola se ti jakože, to poznáš podle těch kol, úplně jsou takový... Já to poznám, ale já furt jdu normálně, kámo, to je docela jako problém. Ha, už, a jedu, kámo, rychlejc. Kámo, já, ježišmarja, nevím řídit to ve vodě vůbec, já nevím ani na souši, ani ne vodě vůbec. Hele, tak to ti musím dát, kámo. Můžete mi sakra říct, proč se mi furt vyndává mobil? No jo, ovladače. Asi tak, no, bohužel. Kámo, proč mám furt mobil vytažený? Děláš si ze mě srandu. Já to asi za chvilku ragenu, odhodím ovladač, abych dojel vytu, kámo. Tak já dám jakože, budu jakože po vodě jezdit na kolech a po souši budu jezdit na těch takových těch a třeba mě doženáš. To by bylo fajn, no, to by bylo fajn. Ale kámo, já chci vyhrát první svůj závod, tak už na to čekám pár dní. A ne, kámo, to ne prostě. Ale jako zasloužím si to už. Kámo, furt mi tady... Přijde, jako kdyby mi, kámo, někdo ovládal prostě ten mobil, že vždycky vyjede prostě, pe. Nechápu. Ty divný vykřičníky. Jo, no, tady pe, hele, vyhnu se sem všem. Jsem ti v patách, jo. Fakt? Jak se pelekne? Já jsem myslel, že jsi nějak dál. Ne, kámo, já jsem blízko celkem, hej, opět. Já se docela divím, že jsem takhle jako blízko tebe. Za takovou krátkou dobu. Ty kokos. Tak já jsem tě nechal, že jo? Jo, tak ty jsi mě nechal. Že jako musím být hodný. Musím to video stojí nějak za něco, ne? Jo, takhle. Tak pojď sem, Vito. Ty zatáčky jsou nejhorší, kámo, úplně. Vito! Díky bohu, že máme dvě kola, jo? Ti říkám, kámo, že kdybychom jezdili na takových těch cekačkách na trávu, tak bych tě prostě dohnal, vyhrál bych celý závod. Jo, já už se to pověru, jo, takový ten, začínám mít slipstream. Co? Ne, je poslední kolo? To už? Čau. Ne! Čau, Vito. Kámo, vůbec, ne, já tě nepustím, prostě. Čau, Vito. Ne, já tě nepustím, ne! Spadni, až se ti to nepřepne. Přeplo se. Sakra, škoda. A já jsem docela daleko za tebou, vej, to máš ještě výhodu. A tak. A? Času dost, že? Ale. Počkej ještě, já... Přesně tak, Vito, ještě počkej. Ne, ty počkej. Teď se zastav, ani tak počkej ještě tak 5 sekund. Ale brdlajs. Čekuj, jo, ej. Jdem. Já jsem si to musel rychle připnout. Rychle jsem si to přepnul. Ty jsi spadnul? Ne, málem, ale. A to je škoda, že jenom málem. Víte, až už je konec. Asi že se daleko, ale. Ale o moc ne, kámo, počkej, jak teďka, já za chvilku spadnu nebo nabourám a bude po závodě. Já se znám, to je vždycky před koncem. Jo, tak jsem zvědavej, ale. Ale teď dám do toho celou svoji helmu, abych tohle vyhrál. Helmu? Jo, mojí krásnou modrou helmu, která neladí vůbec k mým zelený kop. Jelikož se od této sekundy dojebalo video, tak jsem se rozhodl, že vám prostě řeknu, že Vita vyhrál. Nicméně zbylé dva závody jsou v pořádku, tak se jdeme na ně podívat. OK, mám tady další závod. Tentokrát zase budou tady ty krásný motorčičky. Fakt dneska si dám jenom takovýhle závody s těma motorkama, jsem to zvědavý. Proč jsem zase před tebou? To je skútr, kámo. Skútr? Ne, kámo, to je čtyřkolka. Ne? Jo, počkej, skuter je vlastně taková ta horší motorka, já jsem prý. Lepší? Spíš horší, ne?
Jo, ne, to je jedno. Kamo, čekaj, jak tě dám dneska. Dobře, chceš tím pádem říct, že dneska nebudeš DNF? Nebudu, koukej. Cože? Kamo, já nebudu dneska druhej. Já druhej nebudu, ti to říkám. To ako som dal? Já nechci být druhej, kámo. Kamo, já nechci jet ve vodě, proč? Ne! Co? Proč ve vodě? Jo, dobrý, okej, okay. Počkej, my můžeme plavat, je tak. Jseš vy to. Tak. Teď jsem na té plošině. Až já doufám, že až teď, no. Já už jedu za tebou, jo. Chci docela daleko, hej. Fakt? A jo, docela jo. To je špatný, kámo. To ako som dal? Já nevím už. Vůbec nechápem tuto mágiu. Kámo, čekuj. Ježíš, proč jedu nahoře na tom kolu, to úplně na nic. Oh. Jo, takhle, já mám sletět sem. Ne, tam já. Nemáš padat, tam ne, kámo, tam ne. Ale tak, hele, budu věřit GTAčku. Já bych mu nevěřil. Jako... Já bych věřil mě by to, hele. Okej, okay, no. Kámo, počkej, já jsem docela daleko. Seš, ale já vůbec nevím, jak teďko dáváš, kámo? Já nevím, hele, asi držím Včko. Kámo, já to Včko držím úplně, to tady mám do něj mačkat jak magor. Tak jako mělo, aby to vyhrálo docela hru, tak zkus to. Třeba ti to pomůže. Jo? Seš nitus. Ale ode mě to nemáš, já to je můj druhý tata. Okej. Kámo, ježiš, ty vlny tady. Já nahodu dobrý, kámo, takovýhle závody prostě s motorkama, který si můžou přetvořit na loď. Na skútr, sorry. Je to naprosto skuter. Reálný, jo. A... Ne loď. Skútr. Nebo čtyřkolku? No čtyřkolka potom. Je takhle. Ta hra je naprosto reálná, protože ano, tohle přesně se... Přesně tak, úplně. Tohle to je úplně normální, jo. Zkus to schválně na vodu a jakože se podívat, jestli tam je nějaký skútr a toho majitel se zeptat, jestli jakože s tím může jezdit i po souši, jakože... No, právě. Že to je naprosto normální a realistický, milujem GTAčko, milujem Rockstar. Bohužehnej Rockstaru. Jinak veselý Velikonoce všem, užijte si. Jo, to. Asi tak, no, když, já nevím, jestli možná dneska už Velikonoce už dávno nebyly. Já nevím, ani kde vydám. No, tak. Doufám, že jste vymrskali holky a tak, a že jste samozřejmě neopili, teda nepřejedli čokolád, samozřejmě. Ano, samozřejmě, ano. Samozřejmě. Doufám, že jste vymrskali takokrát vy tu. Jo. Ne, Vita bude celý Velikonoce prostě ležet a spát a bude doufat, jo. Že nikdo nebolé studenou vodou. No tak, holky víte, co máte dělat. Ajajaj. Aspoň pro příště. Ne, to není na příští rok, třeba někdo fakt přijde reálně za mnou prostě. Já doufám, že bylo sranda, kámo. Víš co, mý rodiče jsou takový jakože troleři, že oni by fakt nepustili jenom, aby mě polili vodou, protože prostě... Ježiš, to by bylo dobrý, to jo. By the way, mi to? Ano. Pojď se dozadu. AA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 
Vito, počkej si. Proč jsi tak vysoký? Ne, já jsem druhej. Já tě přeskočím. Ne, what? Proč jsi přede mnou? Já nevím, kam. Jak to, že jsi mě přeskočil, what? Už to by to vysvětlit zase, co to sakra, díky, já jsem byl před ním. Dík, Rockstare, miluju tě. Možná... Jo, pek, teďko přes chvilku na ní nadával, ne, Pene, miluju tě. Ne, kam. Ne. Vito, to je nemilé, naschledanou. Doufám, že se vybouráš někde. Jo? Jako, bylo by to fajn. Ne. Co by na tom bylo fajn, kámo? Já chci vyhrát. A počkej, neříkal jsi náhodou, že budeš první? No, tak dobře, no, tak budu ještě, vydrž. No, ještě jsme teprve, ještě kousek. Jo, kousek. Jasně, chceš tím říct, že já hodím smyk, jo? Někde slítneš, kámo. Jo. Mhm. Uděláš, tak to jsem zvědavej. Uděláš za sebou 5 hodin, spadneš do vody a tam se utopíš a já už budu dávno v cíli. Dobře, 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 no. Uvidíš, uvidíš, kámo. Hele, tady v tom stoupání vím, že jsi nahnal obrovský náskok, ale já teďko docela jsem si to dal. Ne. Jo, celkem pohoda. Počkej, tě přeženu jak v prvním, jak ty mě v prvním to, v tý prvním, v tom prvním závodě. Proč jsem zastavil? Oh, ne.
Je to tady, já jsem to říkal. Ne! Já jsem to říkal. Ne! No jo, no, tak jako... A je to zatím pohoda, ale... Ale furt jsem za tebou, už jsem, no, už tě viděl. Právě, to právě. Je, to je rozdíl, protože před chvilkou jsem tě ani nevěděl a už jsem panikařil. Sakra. Ajaj. Nezní to moc dobře. A tak no. Co, je, počká, aby to fakt je za mnou docela blízko, hele, počká si kouknu. Tohle část vody je zatím nejlepší. Kristovano, proč je tak blízko? Pojď, jeď mi to! No ne, počkej, proč mi to už říkám, proč jeď mi to, kámo, ne? Mi to, běž, jeď dozadu. Oh damn. Moje zelená motorka prostě, teda motorka v zelený skútr, prostě... Dobře, čtyřkolka, ježiš, na potřetí jsem mi řekl, až teď skútr, čtyřkolka, už se rozhodí, kámo. Jaj, ale čekuj, jo, už jo? Jsem skoro. Už skoro. Já vím, že tady jsem tě dojel. Jo, někde tady myslím, no, ale... Bo dojížděl docela dost jako solidně, musím říct. Že nesmím... A ty za chvilku se někde vybouráš a koukej, jak už jsem blízko, kámo. Čekuj. Jak jsi to udělal? Ne, kámo. To ne. Jak jsi udělal? What? Jeď, mi to... Jeď! Čau! Kámo, co to je? Co si děláš srandu ze mě, ne? Pete, jak s nějakýma trakařema, co to je? Kámo, díky tomuhle jsem nabral takovej nehorázný boost, že už mě nedoženeš! Ne! Čau! Škoda, kámo, ale snažil jsem se. A to je nějaký soupeření dneska, ty kráso. Nice. Škoda. No, dobře, tak jako je to 1-1, tak bychom jako mohli si dát možná tak třetí kolo. Dáme. Level 28, krása. Nevadí, dáme si teda další kolo, to už bude fakt rozhodující. Tak to tady máme, tady třetí kolo. To bude zajímavé. Tak. Počkej. Chceš mi říct, že já jsem za tebou? Jo. To si děláte srandu, proč jsem sakra za Vitou, hej. Budu doufat, že moje zlatočervená kombinéska mi přinese štěstí a můj zelenej, ne. Co? Cože? Okej, Vito, fajn. Teda, kámo, tak to teda. Fajn, Vito, fajn, to spoděl. Viděli jste, jak si to poděl úplně na začátek takhle krásně, tyjo, hele. O můj bože, tak jo, tak teď je to moje. To jsem nečekal, by to, že takhle budeš od začátku. Já taky ne. Jako jestli mám být upřímně, tak to nečekal. Ale, štěstí ale? Prostě přeje tím, co mají ty, co máš zlatou kombinézu, takže... Projek těží žlutou úplně. A protože to je taková žluto, hnusno, zlatá, já nevím, to je... Taková žluto, hnusno, zelená, viď? No, červená. Jo, jo. Jenom moje motorku je zelená. Motorku. Ah. Dobře, tak skuter. No prdočí, čtyřkolka. Už se rozhodni. Já v tom mám problém. Už. Vy to pojď sem. Ne. Hej, já tu budu taky nenávidím, taky si ti strašně tak špatně jezdí, nebo jenom? Hrozně pomalý je to v té vodě. Ale teď ale mě to hádíš, jak to mně přijde, že v té vodě to začíná být rychlejší, hele. Jo. Čau. No! Aha! No, už to... Teď jsem udělal špatný rozhodnutí, no, tak to se stává. Jaký špatný rozhodnutí si udělal, povídej mi to. Moc brzo jsem vyjel z té vody, ale to nevadí. Jo. Já teď jsem naboural do zdi, oh shit. To fakt? Ne, ale tak... jsem furt za tebou, to je dobrý, ale... To je dobře, že jo, to já jsem rád takhle. Ježišmarja, já na tom neumím jezdit vůbec. To půjde, kámo. Já doufám, že teda u tohohle kola, no, u tohohle závodu je jenom jedno kolo. Doufám. Hele, už jsem ti paták, teďka ti zase nabourám do toho tvýho zadku a to půjde. Jo? Ty chceš říct, že mám tak obrovský kombajn, nebo co jako? No, tak trošku, ale nechtěl jsem ti to říkat. Co? Čau. Sakra. Kámo, kam já jsem to, co to bylo? Co? Kámo, kam teď? Čau. Aha, já jsem to tady viděl. Tak to ne, kámo, že to takhle přehlídneš, to pes říkám, co? Aha, ty jsi to fakt přehlídnu. Jo.
Ne. Tak tohle jsem hodně podělal. Já jsem se snažil tam co nejdřív namáčknout, jenom abych jakože to byl první, no a ono... Jo, to jsou keci. Ne, ale fakt. Úplně výmluvy ty krásy takový, tyjo. Nechceš na mě aspoň trošku počkat, aby bylo aspoň trošičku jako to? Jako fair myslíš, jo? No. A počkej, a takový to, jak jsi mě tam schodil nebo narazil, to mě to taky bylo fair. Ale to bylo součástí závodu. A to taky je součást závodu. Za to můžou ty organizátoři týhletý tohoto závodu, to je prostě špatně zorganizované. Ne, za to může zelená motorka. Ne, ale já nemám motorku, takže jo, může za to zelená Sakra! Motorka. Sakra! Jen tak pro info, jako teď už si to můžu užívat, jo, říkáš teda. Ty fialový světlice jsou tady fakt skvělý, no. Super, to je takový poražející světlice, no tak no. A tak třeba za chvilku někde spadneš, nebo něco taky přelíp. No teď jako... jsem spadnul, ok. Jako chtěl jsem říct, že to je možný, jo, ale já bych na to moc nespoléhal, hele. Teď jsem zase spadl, že jsem potržel. Jo, tak. Já jsem rád teda, že si to užíváš ten závod, Vito. Tohleto je prostě... Co? Povídej. Marný. Jako... No, je to marný, no, máš pravdu. Ne, to je prostě marný, no. Toto je marný, jako když datel prosí o peníze, prostě... Jo. Ničemu. Přesně tak, ničemu. Ale tak... No co, no tak příště to vyjde. Ale nemám se zase stydět, dobře, jako... Za tu zelenou čtyřkolku. Ne, ta byla fajn, ta je fajn. Ne, ta právě že ne. Tak ta to prohrála. Tak příště vezmu zase růžovou a třeba to vyhraje. A jo, to máš pravdu, ale. A nebo můžeš DNF. Ne. Už ne. Hej, takhle špatný už fakt nebudu. To už vůbec. Já doufám. Jako už by to bylo špatný, kdybych takovej byl už. Nevadí. No, já se teda urychleně blížím k finále. Víš, proč jsem prohrál? No, povídej. Protože jsem nehrál ve first person modu, protože teď se mi řídí úplně líp. Jako fakt? Jo. Mně by se teda řídil divně, já nevím, no. Mně se řídí úplně mega líp, kámo. Je to neskutečně, tak. To nevíře, ale fakt se mi řídí líp. Tak jo, teď jsou tak... dva boosty, už. Možná se mi řídí líp jenom kvůli tomu, že to... Že to nejsem já, viď? Jo, že tam nejsi ty, že mám takovou volnou jízdu prostě. I to je možnost. A jako je to možný, no? Že nemusí se stresovat. Přesně tak. Teď už tak jenom brečím, víš co, při ty jízdě. OK, no tak. Neba. Nebo že bych počkal? Ale už to doraž. Už. Jo. Už tě nechám. Zbavím tě zbytečných disliků na videu. Já přemýšlím, že bych fakt jako počkal na tebe, jakože před cílem. No. Nemusíš, jakože už jsem... Teď takhle víte co, jakože bych takhle prostě počkal. Jsem zvědavý, jestli mě víte schválně dojede. No tak to asi ne, no. Musíme si prostě počkat, anebo... Já jsem teprve na té silnici, takže jako... Aha, no tak na to kašlu. Takže jako no. Teďko jenom prostě očekávám to, že vy třeba bude DNF, jo, takže... To nebudu, to už fakt nemůžu, mám na to ještě 20 sekund, to je dostatečně jo, dost jo. času. Sice jsem právě teď narazil, což je skvělý, ale... To bude, že... No počkej, ty jsi teprve tady, jo, je. Yeah. Jo, počkej, tak to dáš, ale 15 sekund. To už nebude, já jsem říkal, že už DNF nebudu, takže... Sakra. Tak, pohoda, jahoda, teď už takhle dáme jenom na tohleto a jedám. Jo. Špatný. Škoda, no. Co se dá dělat, no? Sláva vítězům, čest poražený. Nebo naopak čest vítězům a sláva poražený. Sláva poraženým, říkáš, jo? Jo. No nicméně to by bylo asi všechno z toho videa. Doufám, že se vám video líbilo, pokud hodíte like, pokud chcete další GTAčkový závody nebo nějaký blbosti z GTAčka, napište to dolů do komentářů. Určitě se pojďte navíc v kanál, který máte v popise videa. A to bude všechno. Uvidíme se příště u nějakého zase jiného videa. Tak jo, čus.